To jsou krásné dorty. Okay. Jsem ready si brát zdobení pro ten svůj. O, gumoví hádi jsou skvělí. Milo, jen se podívej, kolik jich je. Teď ty, rozsaž to kolo. Bojím se, že dostanu něco méně dobrýho. Já to věděla. Skuteční červy, to je nechutný. Fuj, jsou tak ošklivý. Nemůžu se jít na dort. Nedá se nic dělat. Ať chceš nebo ne, musíš. Zavřu oči, bych to nemusela vidět. Máme ani se hýbou, to je strašný. Proč tak málo? Musíš je tam dát všechny. Nevěděla jsem, že tak zlá, Kate. Myslela jsem, že jsme kamarádky. Jo, to není hezký pohled. Ale není to moje chyba. Taková jsou pravidla. Nechci se to dávat do pusy. Červy se budou hýbat. To určitě nepřežiju. To je nechutný. Musím to hned zajíst do ten bezdobení. Fuj, stejně je to nechutný. Je to nasáklé červy. Myslím, že mi něco dáze po obličej. Ne, jen to ne. Zase červy. Je mi z nich zle. Dokonce mi leze do vlasu. Kde tohle skončí? Mohl bys být opatrnější? Jeden červ mi proletěl přímo pod nosem. Ještě, že jsi to všechno snědla a zbyly jenom moje gumové červy. Lepší zdobení mě fakt nenapadá. Jsem si jistá, že dort nejen ozdobí, ale díky nim bude chutnat mnohem líp. Podívejte se na tu krásu. Vypadá to fakt úžasně. A jak je to výborné, to ani nevíš. Mohla bych sníst celý dort najednou. Lepší kombinace mi nenapadá. Kate, mohla bys mi taky dát. O, aspoň jeden kousek. Prosím. Co to povídáš? V tani nedoufej. Nic jiného jsem od tebe ani nečekala. No nic, teď ti dám lekci, holčičko. To je útok? Já se můžu poslat za svůj dort. Uvidíme, kdo se ukáže jako silnější. Braň se. To ty se braň. Já jí nekutočit. To je ale rána. Jsi dobrá. Pro ten dort jsem ochotná udělat cokoliv. Prohrála jsem. Nebudu moc ochutnat dort. Já se ti pomstím. Mám nový plán. Hej, co to děláš, Milo? No a je to. Teďka je celý dort definitivně tvůj. No perfektní. Ušpiněnče. Chci znovu roztočit kolo jako první. Milo teďka odfoukne. To je silný vítr. Ale ne, to není možné. To jsou čili papričky. Konečně máš taky něco hnusného a nesladkého. Uvidím, jak se s tím poradíš. Jsem si jistá, že tentokrát bude štěstí na mé straně. Máš žilé oči, to není fér. A to proč jako? Je to spravedlivé. Je to rozhodnutí osudu. Podívej se, jak pěkně vypadají ty oči na mém dortu. Pane bože, to je ta nejlepší kombinace chutí. Tenhle dort se budu pamatovat navždy. Taky to chci ochutnat. To určitě. Ty se se mnou nerozdělila, takže já ti taky nic nedám. Blázne, mám si neublížila. Za to teďka už se mi do toho nebudeš montovat. A na co bude tohle vidlička? Bude to jíst rukama. Tak to chutná mnohem líp. A kromě toho si toho můžu dát do pusy mnohem víc najednou. Dovedu se přesně, tak je to výborný. Je to splněný sen. Máš pravdu, ale má to jednu nevýhodu. Až moc rychle to došlo. Zbylo jedno žilé oko. A co když hodím nahoru a chytnu ho do pusy? Ale ne, nechytila jsem ho. Nevím, jak se to stalo. Skutečný dar osudu. Nakonec jsem stejně to žilé oko ochutnala. A teď si sněj svůj chili dort. Dík za připomenutí. Dobrá, začnu se zdobením. Mimochodem, docela se mi to povedlo. Podívej se, jestli spolu ty barvy ladí. A teď zjistím, jak to chutná. Bez toho by se mohly obejít. Vypadá to, že se tomu nevyhnu. Budu to muset ochutnat. Už cítím tu pálovou chuť. Ne, nemám ráda chili. Proč tak málo? Vezme si několik kousků najednou. Uvidí, že z toho nic dobrýho nebude. Nezaž se mě ukecávat. To je to všechno. A je to. Doufám, že děka si spokojená. Ale ne, myslím, že budu hořet. Máme pomoc! Jej, to jsem asi přehnala. Neměla jsem minutě sníst všechny. Vydrž, Kate, mám vodu. Oh, to je tak dobrý pocit. Díky. Ty
Teď jsem na řadě já, abych rozečila kolo jako první. Kaktus? Páni. What? A on je pichlavý. Jak ho mám sníst? Počkej chvíli. Myslím, že se tu stala chyba. Kolo se zastavilo na hranolkách. Dobrá, dobrá. Podvadit co nemá, já vím. Přesně tak, mě doblafneš. Teď točím kolem já. Něco mi říká, že dostali něco vynikajícího. Živý kačky, měla jsem pravdu. Páni, tolik druhů. Mohla bys mi aspoň jednu dát. To ani náhodou. Chce je chutnat všechny sama. Myslím, když zkombinuju barvy, bude to velmi pěkné a jasné. Bože, jak voní. Co to se udržím, abych to nesnědla? Vypadá to fakt skvěle. Taky bych takový dort chtěla. Nemusím použít všechny žvěky na ozdobu. Může jednu sníst jenom tak. Máš pravdu. Podívej, mám srdíčko. Páni, to je fakt pěkný. Myslím, že můj dort skvěle doplní. To je skvělý. Jsi skvělá dekoratérka. Děkuju. Konečně nastal ten velký okamžik. Můžu ochutnat, co mám. Nepochybuji o tom, že to bude šíleně dobrý. Jo, máš 100% pravdu. Nepřestanu, dokud to všechno nesním. Kate, celá špinavá. Kde je tvé slušné chování? Uznej, ty mi prosím závidíš. A, já úplně zapomněla. Můžu dělat bublinu. Asi bys to měla nechat, ne? Ta bublina mě děsí, je fakt velká. No a je to, musím to ukončit. Omlouvám se. Co jsi to udělal, Milo? Kvůli tebe jsem psala žvejkačky. To je nehorázný. Je to tvoje chyba. Říkala jsem tě, bys toho nechala. Ach ne, to je ale pichlavý kaktus. Nemůžu to jíst. Vymyslel si něco, je to tvůj problém. Mám jeden nápad, zkusím to udělat. Ne, ty hanušky se mi nehodí. Chce to něco menšího. Tyhle jsou taky moc velký. Ale nůžky od manikury budou tak akorát. Je čas můj kaktus ošmykat. Ty bordely se mu vůbec nehodí. Tak o tom byl tvůj plán. Geniální. Díky. Doufám, že teďka budu moct jíst svůj dort bez problému. A proč je to trvá tak dlouho? Už usínám. Hej, zbuď se. Co si myslíš, že děláš? To mě bolelo. Rychle zub ten dort a sněho. Už to mám. Musím si ten kaktus nastruhat na struhadle. Pak to bude mnohem pohodlnější. Koukej, jak je ta vrstva rovnoměrná. Odvedla jsem skvělou práci. To jsem ráda. Je čas zjistit, jak chutná. Ten kaktus je nic moc. Ale celkově to není špatný. No skvělý. Tak, teďka přijde ta zabavná část. Chci koblížky. Udělejte mi koblížky. Snadno. Ano, ano, hned to bude hotové. To je dobrá volba. Co, oni už začali? Těsto je hotové a teď vykrájím kobly pomocí speciální formičky. Tři budou tak akorát. Je čas rozpálit olej. Stačí nastavit správnou teplotu. Nalejme více oleje. To vypadá jednoduše. Hop! Tu moje babička se bude mít infarkt. Klídek, všechno mám pod kontrolou. Ups. Co teď? A jasně, olej. Tak, myslím, že to bude stačit. A teď počkám, až se rozpálí. Cože, vy už smažíte? Dobrá, tak já to tam dám taky. Raz, dva, tři. To je hrozný. Tenhle je cáka na všechny strany. Tohle, proč se tam dal tolik? Jo, a je. Musím zachránit mé koblihy. To je hrůza. Asi se něco pokazilo. Moje koblihy jsou zničené. To je konec. Ach jo. Neboj smutný, drahoušku. Ale no tak. No a moje koblihy už jsou skoro hotové. Teď je hezky ozdobím. Tady to vyříznu. Tak. Člověk je očima. Proto je za ty důležitější. To je nádhera. Bellissimo. Jo, to je docela dobré. Ale moje koblihy se budou lepší i bez dobení. Tak,
Vy jste tak dobré. A já mám nápad. Trocha síru. Skvělý. A nalij ho do forem na koblihy. A na ozdobení si vezmu své oblíbené Cheetos. Trochu je rozmátím. Vím vůbec, co je to kobliha? Mám to. Použiju jako posyp. Tak. Jo, to bude paráda. To vypadá nádherně. A nic tomu chybí. O, babi, můžete to půjčit? Dobrá, dobrá, vezmi si to. Díky. Pánev může vyhodit, ale potínka se bude hodit. Teď se vezmu alobál. Tak, zabalím do něj mesidové koblihy a pošleru na lopotínku. Zbývá jen chvíli počkat. Vypadá to, že je hotové. Můžeme ochutnávat. Nádhera. Co vy to tam máte? Páni, ty jsou parádně, to jak se liší. Začnu ti mahle. Vypadají výborně. Ty jo, až je taky náplň. Jsou skvělý. A co pak to máme tady? Pěkný. Ochutnám. To je prostě jen kobliha. Nic moc. A co je tohle? Páni, to je sídová kobliha. To je úžasný. Ale jste jim mrči sladkosti. Šéfe, vyhrála jste. Jo, viděla jsem to. Takže další je sendvič. Žádný problém. No to ne, nemůžete mi porazit. A, to vím, jak se dělá. A já udělám sladký sendvič. Vezmu si trochu nutely. Tak. Namažeme jí. Hotovo. A ještě nějaké marshmallows. Come on! Jo, to je perfektní. A jistě, že? Čokoláda. A ještě přidám nějaké barevné hady. Nezapomeňme na sirup. A ještě nějaké sladkosti. Bude to sladké a moc dobré. A je to. Tak, ještě to posypu pop candy. Hotovo. To je noční můra, tolik cukru. Já udělám obyčejný sandwich. Trochu šunky, síru. A stačí to všechno jen trochu osmažit. Awesome. Nádhera. Okay. Teď to otočím. A bude to skoro hotové. Bože, vůbec jste originální. Tak, ten chleba hezky opečeme. Perfektní. Listový salát. Rajčátka. A teď? Sandwich bez šunky? Co to je? Mojí tenou ingrediencí jsou francouzští šneci. Tak, to je strašné. Musíme dostat si ulit. Já se pozračím. Fuj. Nikdy nepochopím, jak tohle může někdo jíst. To je hrůza. A ještě nějaké mušle. Ty muže se pro můj sandwich ideální. To je nechutné. Fuj, hnus. Tomu se říká vysoká kuchyně. Něco tomu chybí. Jasně. Sýr derblu. Skoro se bude k těm šikám hodit. Tak a dost. To je poslední kapka. Babičko, v klidu. No a je to. Fuj. Tak co, máte to hotové? Wow, pěkné sendviče. Začnu s tímhle. Fuj. Fuj, co to je? Fuj, fuj, fuj. To je hnus. Oh no. Tenhle vypadá lákavý. Ochutnám. Miluju sladkosti. Je vynikající. Tak a teď poslední.
Hurá, hurá! Co to bude dál? Teď chci Caesar salát. Super. Konečně. A co je to? Tak a jdeme na to. Krajní, radši to těžší, než jsem si myslel. No tak, dělej. No počkejte, rajčata. Já vám teď ukážu. Hej, co to děláš? Opatrně, mladý muži. Když je to tak snadné? Koukej, jedna a dvě. A je to. Dáme k salátku. No a ještě, že bychom se neobešli, vás zkusete. Trochu víc. Nádhera. To bude výborný salát. Ach, to jsou amatéři. Mám nápad. Trochu čerstvé rukoly. A tajná ingredience. Všechno dáme do mixéru. A zapneme to na plný pecky. Nádhera. A je to. Nerychlo, boj se. Teď vezmu malý hrnec. Všechnu kaši do ní naliju. Co to vůbec dělá? Nemám ponětí. Divný. A to je jedno. Velká injekce trubička. To je magie. Klobáska s pomocí molekulární kuchyně. Přidáme listy salátu. Rajčata. A jistě, že kuřecí maso. Takové kousky budou perfektní. Taky tam dáme trochu krutonu. Dodávají tomu báječnou chuť. A jistě, že sýr. Hotovo. Bingo. Jasně, mám bych se poměla nasrhat sýr. Tak, tak. Hej, co se to děje? Krajní zeleniny tak zábavné? No a je to tu zase. Nejde mi to. Mám to. Mám tuhle skvělou žvíkačku. Použiju ji jako listy salátu. OK. Vypadá to docela sympaticky. Ozdobím to gumovým okem. Awesome. Několika marshmallows. A gumovými červy. To je salát, co? Hotovo. Naprostý humus. Okej, jsme připraveni. Tak se na to podíváme. Začnu s tímhle. Co to je? Fuj, fuj, to je hnus. To rozhodně ne. A co pak máme tady? No jo, salát. Nic zvláštního. A tady je něco zajímavého. O, tenhle je vynikající. Rozhodně vítězí, brácha. Hurá, ano, jsem vítěz. Juchu. Co nás asi čeká v prvním kole? Wow, to je limonáda. Vypadá to, že se babička nemůže dočkat, až ji začne dělat. Začíná krájet citron na úhodné plátky. Pěkný. Daj do velké sklenice trochu cukru. Opatrně, babi. Co ti ty citrony udělali? Klid, to je v pohodě. Zalij lemči podlivou vodou. Skvělý. Teď to zamíchá. Trochu ledu a máty. Dobrá práce, babi. A teď je na řadě šéf. Já vám ukážu, jak se dělá pravá limonáda. Mimochodem, je to můj vlastní recept. Nejdřív si nakrajíme okurku na tenké plátky. Ty plátky sečíme a hodíme do sklenice s ledem. To je vůně. Do sklenice dále nalejeme zelený čaj, můj oblíbený druh. Teď nakrajíme limetku. Jeden plátek použijeme do limonády a jeden plátek na ozdobu. Ozdobíme okurkou a čerstvou mátou. To je vše, perfektní. Wow, to je super. Nechal jsem s tím sprejtem trochu unést. Počkat, to je dobrý nápad. Naliju ho rovnou do sklenice. Jo, a maliny a jahody. Ty budou skvělé. Trocha cukru
Čím sladší, tím lepší. Teď to všechno rozmixuju a hotovou směs dáme do naší limonády. Zamícháme. A ještě jahodový syrup. Ještě sladší, ještě lepší. Limonádu ozdobíme a je to. Dobrá práce, Jane. Podívejte se tu krásnou limonádu. Myslím, že Mary se jí zamiluje. Nebo jí bude vyzkoušet tobovičina? Nebo možná gurmánská limonáda šéfky? Nemůžu se dočkat, až se to dozvíme. No tak, honem ochutnej, Mary. Začíná s ochutnávkou limonády od šéfky. Cože? Jak je vidět, Mary ta limonáda vůbec nechutná. Hnus. Tak to zkusíme dál. Babičina limonáda. Není špatná. Zbývá už limonáda od ségry. Fakt je to ta, která jí nejvíc zachutná? Ty jo. Jo jo, máme tu vítěze. Je to Jane. Gratulujeme k zaslouženému vítězství. Ty jo, to je spousta jídla. A co budeme vařit tentokrát? Rybu? Podíváme se, kdo je v přípravě tohoto pokrmu nejzkušenější. Vypadá to, že babička nechce ztrácet čas. Protože už se bere kus ryby a dává ji na pánev. Dobrá, zkusím to udělat jako babička. Fuj, to je smrad. Fajn, to by šlo. A teď si může taky zahrát svou oblíbenou hru. Tak je na čase tu rybu obrátit. Trocha soli, pepře. Prostě nádherné. Co? Jo, vypadá to, že tady nikdo neumí složit ryby. Tak já vám to ukážu. Pro začátek si nastrojáme trochu pomerančové kůry. Koření, olej. To je vše. Rybu obalíme v naší zázračné strouhance a usmažíme ji. Málem bych zapomněla. Tohle všechno budeme potřebovat. Jo, perfektní. Hodíme to všechno do mixéru. Trochu pomerančové šťávy na dochucení. Tak, teď je čas na omáčku. Věřte mi, že něco dobrého jste nikdy neochutnali. Mezitím se nám ryba krásně usmažila. Dáme ji na talíř. A teď moje nejoblíbenější část, servírování. U nás v restauraci podáváme rybu takhle. Limetka a naše tradiční omáčka. Tak a nakonec trocha zeleně. Dokonalé. Jane, ty tu chceš rozdělat oheň, nebo co? Dávej pozor, Jane. Podívej, co se stalo s tím kouskem ryby. Ale už nám dochází čas. Budeš muset podávat rybu takhle. Jo, to nevypadá nic moc. Mírně řečeno. Což se obyčejně ryby říct nedá. Skvělá práce. A nakonec ryba od šéfky. Ano, takový servis by ocenila každá restaurace. Ale ocení to Mary? To se nedozvíme. Rybě Jane hnedka dává dislike. Teď tar babičky. Je vynikající. Ale počkej, Mary, ještě si neměla rybu od šéfky. No, jídlo jako luxusní restauraci Mary vůbec nechutná. Je milý to, šéfe, ale tentokrát si Mary do srdce získala babička. To je tak milé. Je čas na další kolo. Tak se na to podíváme. Pání Muffin, která ze soutěžících nejšikovněji peče. Babička to na svůj život asi už hodně upekla. Hned se vrhla na těsto. Podívejte se na tu rychlost. Skvělé. Babička má v mysli všechny ingredience. Je na čase to pěkně promíchat. Jo, je vidět, že tohle už dělal milionkrát. No a jasně, že si nechystáme formičky. Co bychom si bez nich počli? Ty jsou tak krásné. Opatrně naletě se do formiček na mafiny. Tak. Zbývá už jen dát mafiny do trouby. Paráda. Dobrá práce, babičko. Teď už musíme jen počkat. A jak se vede naší šéfce? Vypadá to, že jí těsto je skoro hotové. Teď tam dává maliny. Wow, míchá spolu s těstem. To je nádhera. A co dál, šéfko? Je na čase vydat formu. Nalévá svoje krásné červené těsto do formy. A posílá ho do trouby. Paráda. Ty jo, skvělý. A co tam mám já? To je taková nuda míchat těsto. O, mám nápad. Nedávno jsem viděl jen super recept. Tady to mám. To je prostě geniální. Takhle se dá udělat dortík? Bude to úžasný. Tak jo, je rozhodnuto. Jdeme na to. Uvidíme, jak si to povede. Do mléka nasype kakao a taky nalej trochu čokoládového syrupu. Skvělý, teď se to zamíchá a výslednou směs nalej do hrníčku. Na tenhle recept se trouba nehodí. Bude muset jít něco jiného. Mikrovlnku. Paráda. Šoupne hrdek do mikrovlnky. A teď už jen musíme počkat. Zdá se, že babičiny mafiny už jsou hotové. Páni, to jsou hodné čepičky. A ta vůně.
Daj hezky na talíř, trochu posype močkovým cukrem. Ale, šéfky keksík už je taky hotový. Vyndává toho krasavce z trouby. No a co pak bychom se počli bez svých specialit? Tyjo, to je šlehačky. Bravo, dobrá práce, šéfe. Jú, můj dortík je hotový. No doufám, že tohle typ nesklame a že dortík bude opravdu vynikající. Vypadá opravdu krásně a ta vůně, Mary by to měla zachutnat. Jsem si jistá, že se moje vnučka rozhodne správně. Moje mafinky jsou nejlepší. Kde začít? Okay. Dortíkem hrníčku? Je to divný, ale práce pěkně. Nic moc. No. Dobrá, co to máme dál? To není špatný, ale nejsem tím moc nadšená. Páni, to obrovský dortík. Nemůžu se dočkat, až ho ochutnám. Je vynikající. Jo, tohle dortík je nejlepší. Oh. Tak vidíte, takovému zákusku by nikdo neodolal. Ty jo, to je spousta jídla. Co budeme dělat tentokrát? Polívku. A jaká je vaše oblíbená polívka? Napiš nám do komentářů a možná v příštím videu, než hrdinky udělají. Ty jo, šéfka se do toho vážně dala. Podívejte se na ty různé ingredience, které má. Polévka se bez vody vařit nedá, co? A teď trochu smetany a másla. Tak. Nějaké koření. Wow, klídek, šéfe. Vypadá to, že na tuhle polívku ingredience nikdy nedojdou. Teď tam dává ještě krevety. Paráda. Jane se asi dost baví. Hej, je na čase, aby začala vážně vařit, Jane. Babička už nakrájela všechnu zeleninu. Páni, vypadá to, že nás čeká houbová polívka. Vsadím se, že babička ty houby sbírala sama. To je skvělý. Přidáme smetanu a rozmixujeme. Paráda. Ty, babička tam má skvělou polívku. A já si nic pamatuju. Okay. Potom tam dávají tohle, že jo? Ne, a co tohle? Není to špatný, ale není to ono. A to je ono, sýr. Hodím ho tam. Tak, teď to zamíchám. Hodně zamíchám. Není to těžký dělat polívku. Teď tam hodíme mrkev. Paráda. Pohodí, to je skvělá věcička. Jdeme na to. Mixujem. Myslím, že je čas podávat. Tahle polívka je perfektní. Mimochodem je to můj exkluzivní recept. Co si myslíš, babi? To jsou amatéři. Zbývá poslední úprava. Voila. Čí polévka získá Marino srdce. Jane má velmi neobvyklou polívku. Opravdu exkluzivní. Babička huba polévka vypadá báječně. Ale šéfky, tečná polívka vypadá se dobře. No je to na tobě, Mary. Okay. Začnu s touhle. Divně voní. Blé, to jsou houby. Fuj, nesnáším houby. Další. Tak, co pak to tu máme? Vypadá to zajímavě. No. Ne, to vůbec není ono. A teď poslední polívka. Vypadá to jako totální kejda. Ochutnám. Páni, ty jo. To je ta nejlepší polívka, jako jsem tady ochutnala. Jo, to je vítěz. Wow, Jane, gratulujeme. To byla nečekaná výhra.